Tak a už jsme tady v plném přímém přenosu. Kolektiv OK2 VM je. Udo na to. Polici už tady valio. Tady se pracuje. Tady se pracuje. Nezdal ruce, ale snažil se. Nervózní to, protože nemají to pít, kudáci. Máme tamhle dvě bedny. No a zapomněli otvírák. Tak ještě musíme ty kamínka zdokumentovat. Měra, už se vám blíží. Med mobil. Komina se kouří, je to dobrý. Je to dobrý, a mají to pít, je to dobrý. A je matonka. A teď počíš, že to čoháš to jiného, co to může být? Staro Brno. Ne, já jsem byl ještě čtvrtý v celkovém absolutním pořadí. Mě pak vždycky volilo strašně moc lidí, kteří... Dva? To mě strašilo dva. Já jsem byl na té kandidáce, co jsem byl, no, tak jsem byl top. To v každém případě, jo, jako to, jakože první. Jako ne na pořadí, ale jako největší počet... Je to hrůj. Co děláš? Ty si vidíš na někoho jiný. Pojďte dostat, nevím dva. Tak jak to dopadli chlapci v televizi? Máme to, už máme naladěno, už jsme chytali. Tak počkej, tak... Já říkám, že já lepší umím, víc neumím, ale rozhodně, prosím vás, kdo se chce do té ropky mať, že má prostor, děkuji. A za co ta psa, co ti říká taková pěkně urevřená prostá, co ti to říká? Nerozumím, prosím tě, co ti máš na mysli? Takže jestli mám já 11, ty máš taky 11, takže si nemáme to na
Tak jsme konečně se Zdenkem dorazili na Věrskou přehradu. No, občerstvení dokonce je tady. Uvidíme, ty bramy otevřeny, vypadá to, že jo? Vypadá. No, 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 občerstvení není. Přes vlastní zásob. Tady krásně listopadě jdem. Zdeněk tady furt pohazuje mě. Počkej, tak teďka vedu já. Ježišmarja, ten vtip tady je to. Jak tady máš fotogenisty? Krásně listopadě jdem. No, tam jde na kopkách je Česka. Karvat tam je.